Ahoj. Je ahoj, ty jdeš na ten vánoční večírek, víš? To poznal podle toho svetru, ne? Krásný, vem si sušenku a pojď dál. Děkuji, takhle vítáš každýho, to je dobrý. Ahoj, pojď. Tady se postav a užij si to. Co se tady děje? Taky ti řekli, že to má být vánoční večírek. Díky, že jsi mě vysvobodil, ale já tam mám ještě asi 10 balíků. To je v pohodě, to zvládneš a to bude dost času do Vánoc. Řekni mi prosím tě, Hani, vy máte doma nějakou hezkou nerdovskou vánoční tradici? Jo, to máme. Vždycky zapneme naší rumbu, která se jmenuje Lux Luthor a uklidí nám celý byt. A taky dáváme místo vánočních ozdob na stromek ty malý Funko Pops adventního kalendáře Marvel. A vy máte na stromečku tapíra? No jasně, to je vánoční tapír. A je to oficiální. Po zaručeně potvrzených zprávách o návratu Henry Cavilla k roli Supermana máme jasno. Návrat se nekoná. Oznámil to přímo Henry na sociálních sítích. Warneri budou nejspíš hledat Supermana nového, nebo postavu nechají pár let ladem a zaměří se na jiné. Další spekulace, které se mohou časem potvrdit či vyvrátit, jsou ty o hraném Lobovi, kterého by si měl dle internetu střihnout Jason Momoa, současný Aquaman. A ano, jestli vám připadá, že je v tom bordel, naprosto s vámi souhlasíme. Jirka Pavlovský viděl Avatara a zrovna nadšený z toho nebyl. Mrkněte na videorecenzi a dejte vědět, jak to máte vy. A jestli jste celé ty 3 hodiny stopáže vydrželi bez pauzy na návštěvu toalety. Možná vás to překvapí, ale tématem dnešní epizody jsou Vánoce. Málo kdo z nás totiž patří mezi ty vzácné jednorožce, kteří mají přípravy za sebou a týden před štědrým dnem už jen nasávají atmosféru a vaječný koňak. A abyste to schánění dárků na poslední chvíli měli o něco jednodušší, máme tu pro vás komiksové typy pod stromeček. A začneme od dětí, protože čím dřív začnou komiksy číst, tím lépe. O výchovné složce ani nemluvě. Ideálním titulem pro mladší čtenáře je Kůstek. Fantasy série, která v sobě kombinuje epičnost Pána prstenů s roztomilostí takových mumínků. Celá série u nás kompletně vyšla v barvě a pokud se při čtení nezamilujete do krysáků, pochybujeme o tom, že máte srdce. Další skupinou jsou teenageři. Tady bychom sáhli po hořko-romantické záležitosti Chci sníst tvojí slinivku. Silné emoce, sympatické postavy, zkrátka a dobře skvělá manga záležitost, která osloví i ty, kteří s mangou moc zkušeností nemají. Pro ty, kteří naopak manze holdují, je tu Tomie od Junjiho Itoa. Dospělí komiksoví fandové jistě ocení komiks 1602, který vyšel v edici Legendy Marvel. Autorem scénáře není nikdo jiný než Neil Gaiman a premisa příběhu. Alžbětinská Anglie, ve které se vyskytují postavy z marvelovských komiksů, taková alternativní historie, kterou si užijete jak co by znalec Marvelu, tak co by neprotřelý komiksový čtenář. Z evropských luhů a hájů můžete sáhnout po třídílné sérii Proti přírodě od Mirky Andolfo, tak trochu antiutopie, tak trochu variace na orwellovské 1984.
Doporučujeme jak fandům zajímavé kresby, tak těm, kteří rádi hledají mezi řádky. Pro fandy superhrdinů sáhněte po Immortal Hulkovi. Hororově laděný Hulk patří mezi jednu z nejoceňovanějších současných sérií a právem. No a na závěr tu máme tipy pro fandy seriálů. Třeba někoho z vašeho okolí uhranul letošní Netflixovský úspěch jménem Sandman. Komiksová série u nás vyšla komplet. Jen takové připomenutí. A máme tu samozřejmě i něco pro hráče. Překvapivě se jedná o mangu, jenže žánru isekai. Jak jsem se reinkarnoval, co by slis, je záležitost, která potěší všechny, kteří se honí za RPG skilly. Doufáme, že díky těmto tipům vám ani Ježíškovi schánění dárků na poslední chvíli nebude dělat takové vrásky. Vánoce jsou přece svátky, klidu a míru. Tentokrát hrajeme o jeden z komiksů z našich tipů. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme vám hodně štěstí. Můžu si vzít čokoládu? Můžeš, ale napřed nám řekni ještě, jaký u vás běží doma na Vánoce nějaký takový jako vánoční film? Jo, vždycky na Štědrý den balíme dárky u prvního vetřelce. No, tak si vem čokoládu. Vojto, pojď si ji vzít. A nemůže tapír se mnou? To víš, že jo, tapír přijde. Dnešní vánoční večírkovská epizoda je u konce. Pokud jste si u nás na e-shopu objednali nějaké knihy, nebojte, zařídili jsme to tak, abyste je do Vánoc určitě stihli dostat. Jestli se vám epizoda líbila, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit zase u příští epizody. Na viděnou. Zatím ahoj. Rozloučíme se. Tak.